úvod bych chtěl říct, že se jedná o výroční festival. Před 10 lety jsme ten festival zakládali. No a tehdy to bylo ještě pod hlavičkou hudební mládeže České republiky, ale protože jako mnoho firem v této zemi bylo vytunelováno, tak se to nevyhlo ani této korporaci. Takže když jsem viděl, prostě jací lidé se té hudební mládeže chopili, tak prostě jsem považoval za nutné s nimi ukončit spolupráci, ale tak vlastně na té bázi pokračujeme a doposavat sem ještě jezdí někteří lidé, kteří třeba na tom prvním ročníku byli a pořád sem jaksi jezdí vždycky navštívit na jaře tu Chrudim a podívat se zde na kulturu. No a jinak se z toho stal tedy městský festival klasické hudby, který tak nějak uzavírá oficiální sezónu i těch chrudimských hudebních pátků právě vždycky na jaře a pak zase se sezóna otevírá na podzim. Letošní rok bude ale takovou výjimkou, a já teda doufám, že u výjimky nezůstane, vlastně na tuto sezónu navazuje chrudimské barokní léto nebo léto prostě právě v kostele svatého Josefa a již 2. června zde bude právě zahajovací koncert tohoto léta. No a co se týče tedy toho festivalu, tak vlastně zítřejšího dne, nebo vlastně pozítří, přijede do Chrudimi symfonický orchestr Akademie muzických umění v Praze, hudební fakulty, který má název Akademičtí komorní solisté. Je složen tedy z řad studentů vlastně naší nejvyšší hudební školy a bude ho dirigovat velice půvabná dirigentka Slovenka Michaela Rožová, která podle mého názoru je z té mé generace těch vrstevníků. Ona je tedy nějaký rok mladší, takže ukončuje teprve svá studia akademie a myslím si, že je skutečně tam jakoby nejlepší, takže jsem ji vybral. A je velice půvabná dirigentka. Je to neobvyklé právě tím, že není takovým zvykem, aby před orchestrem stávala žena. U sboru je to častější, ale u toho orchestru je to opravdu výjimka, která potvrzuje určité pravidlo. A tento orchestr zahraje skladby například Josefa Suka, překrásnou pohádku, svitu ke hře Julia Zejera Radus a Mahulena. Nebo také Debussyho Faunovo odpoledne. No ale taky zazní některé sólové skladby, bude tam jako solistka se představí Markéta Mátlová, dcera dirigenta Lubomíra Mátla, který zde také v Chrudimi již několikrát byl, a klavirista Marek Šedivý, který přednese Prokofjevův klavírní koncert. No a na tento zahajovací koncert, velice zajímavý, navazuje koncert v hlavním chrámu, v chrámu Nanebevzetí Panny Marie, noční chrámový koncert, to je taky už určitá taková tradice. Ve 21.30 zde vystoupí Kýnův smíšený sbor z Prahy, což je těleso zhruba tak o 60 zpěvácích, profesionální těleso, které bude dirigovat dirigent Marek Vorlíček. A zazní zde pravoslavné nešpory Sergeje Rachmaninova. To je taky veliká zvláštnost, protože tento skladatel je známý zejména svými klavírními díly a zejména klavírními koncerty. Je to skladatel přelomu 19. a 20. století. Sám byl vynikající klavírista, interpret, jezdil po celém světě, ale právě jako Rus složil také tu liturgii, takže je to vlastně, bude to hodina přes hodinu nepřetržitého akapelového, velmi obtížného, ale překrásného zpívání v ruském, v pravoslavném jazyce, takže určitě, kdo má rád prostě takovou tu otevřenou, širokou ruskou duši a ten temperament a to pojetí, nesmírně vnitřní, niterné pojetí té spirituality, tak se jistě má na co těšit. No a potom ráno bude velmi zajímavá akce, to už se nám taky osvědčilo, děláme vždycky výlety do okolí města.
do zajímavým památkám i přírodním úkazům a tentokrát pojedeme v 8.30 ráno v sobotu od muzea Chrudimského autobusem, který nás doveze do Nasavrk, kde si prohlídneme zámek, je tam překrásná keltská expozice a v 10 hodin bude matiné, bude koncert skupiny Pink Elephants. Ten název se těžko rozluští, řekl bych, že jde o kvartet čtyřech kontrabasů, kteří hrají prostě odvážné muziky přes jazz a populární muziku, prakticky všechno a je to i veliká jakoby nejenom hudební zážitek, ale i legrace. No a potom po tom koncertě se vydáme krásnou krajinou údolím řeky Chrudimky, Strádovským peklem do kostelíka svatého Jakuba na Práčově, kde proběhne takový zase malý duchovní koncert smíšeného pěveckého sboru Salvátor a prohlídneme si tento zajímavý kostelík, který kdysi byl pobočkou podlažického kláštera benediktínů a pak za husitských válek byl pobořen a dnes je tedy v nové novogotické podobě. No a o tom tu zase nasedneme na autobus, účastníci, každý může přijít, protože ten autobus je zadarmo, to bych chtěl tady zdůraznit, takže se může svést a doveze nás do Chrudimy. A zde už od 2 hodin na náměstí bude probíhat tradiční swingový festival, na kterém se představí nejlepší mládežnické swingové orchestry prakticky z celé republiky. Bude tady i liberecký orchestr Týniště nad Orlicí, Chrudimská základní umělecká škola patří také k těm skutečně v republikovém měřítku špičkovým tělesům tohoto žánru. No a potom samozřejmě ten sobotní den vyvrcholí večer operním představením v 19 hodin v divadle Karla Pipicha. To bude Bellínyho Náměsíčná. Vincenzo Bellini, skladatel první poloviny 19. století, skladatel italského bel canta, překrásné melodie lirického zpívání a jeho opera Náměsíčná v provedení divadla FX Šaldy v Liberci. No a festival bude uzavřen zde v těchto místech jednak otevřením klášterních zahrad 1. května ráno v těch 10.30 předáním cen osobností města Chrudimy a zde tady za mnou se otevřou prostory nově zrekonstruované krypty kostela svatého Josefa neboli staří občané Chrudimy to znají pod názvem Boží hrob, řada lidí si to ještě pamatuje, tak z toho je vlastně takový menší koncertní sálek, řekl bych, s velmi dobrou akustikou a právě v neděli zde bude první koncert, na kterém vystoupí Family Hennig Quartet, což je rodinný ansámbl, ale profesionální ředitele Pardubické konzervatoře, pana Jaromíra Henniga, který ve svém oboru patří také ke špičkám, ale zejména k legendám té flétnové hry a jeho paní hraje na klávesové nástroje a dvě jeho děti, už dneska profesionální flétnisté, hrají s nimi a vytváří prostě takový rodinný flétnový kvartet a zazní hudba samozřejmě od baroka až po 20. století a možná bych měl prozradit, že na tom koncertě zazní i jedna skladba z tvorby našeho skladatele Chrudimského Petra Žitka, takže se máme jistě na co těšit. No a tím vlastně bude festival uzavřen, po koncertě bude ještě takové občerstvení zde v zahradách. No a ale večer se ještě můžou posluchači těšit na jakési nocturno, na koncert přímo v klášterních zahradách. To bude v 19 hodin a vystoupí na něm kvintet, žesťový kvintet hudby Hradní stráže a policie České republiky, který přednese zejména takovou fanfárovou intrádovou hudbu z období baroka, ale svůj program zakončí také populární hudbou, prostě užitkovou, tak nějak pro zábavu, pro pobavení. Takže to bude v 19 hodin 1. května zde v klášterních zahradách. Takže myslím si, že program je opravdu nabitý, předpověď počítá
počasí vypadá také slibně, takže mi dovolte, abych vás všechny srdečně pozval na všechny akce a popřál vám krásné kulturní zážitky.